Tak vítejte u dalšího dílu podcastu 32 Bar Talk. Vítejte. Dneska jsme tady zase s Kubou. Máme pro vás takový speciální díl. Tohle je Kuba Gatěk. Jsem já. Jsem Kuba Gatěk, to je Martin Konvička. Čau. Tohle je díl, který bude žebříčkovitej. Tak, velký žebříček. Vymysleli jsme si, že zkusíme postupně natočit díly, které se týkají speciálně jazzových instrumentalistů a uděláme dneska top 5, vlastně globální top 5 mladých, současných a na scéně aktivních, ještě ne legendárních trumpetistů, protože... Někteří se tomu statusu třeba už tak jakoby blíží, ale... Je to tak, no museli jsme to nějak omezit, protože jsme nechtěli jakoby dělat žebříček těch nejlepších trumpetistů všech dob, protože takových žebříčků už je milion a většinou je všichni, kteří tu muziku mají rádi, už známe. Přesně takže tak. Jsme spíš chtěli otevřít něco, co... Jako mám pocit, že samozřejmě řada z vás bude znát i ty jména z těchto žebříčků, ale zároveň si myslím, že se tam můžou objevit jména, které nejsou tak úplně známý nebo tak úplně nejposlouchanější. Takže tak. Trošku inspirace na poslech a zároveň jsme si s toho udělali trošku takovou soutěž. Trošku, no. Já vlastně jsem si na sebe docela ušil bič tímto, protože to bude celkem lame, že jo, když to nepoznám já. Jo, budeme hádat, no. Vždycky každý z nás pustí toho svého interpreta na tom místě od jedničky do pětky, teda od pětky do jedničky a ten druhý bude hádat, kdo to je, ale si myslím, že budeme poznávat docela vlastně, nebo minimálně ty moje, Kuba, předpokládám, pozná, ale uvidíme, možná mu pustíme části skladeb, který nebude znát, no nevadí, ale to je jedno, to už je... Už teď se potím. Přesně tak, taky se potím, trošku uvidíme, ale blind test zároveň a zároveň prostě žebříček. Každopádně nutno říct, že to je zcela subjektivní žebříček. Přesně tak. Je to prostě jenom nějaký výběr a myslím si, že to je úplně jasný, že jakoby v hudbě se nedá soutěžit, takže top 5 znamená prostě top teďka nějakých našich top oblíbených. Našich a pro vás možná potenciální inspirace. Tak jdeme na to? Jdeme na to, vykopávej. Tak vykopávám, dobrá. Tak pouštím ukázku, jo? Pouštím ukázku, nekoukej do mých poznámek. A uvidíme, dobrá. Jestli poznáš. Tónem to, jako vím, že už je to něco, co jsem slyšel, ale nedokážu teďka jako pojmenovat vlastně. Takže... No, tak zkus střelit něco od boku, schválně. Kdo by to tak mohl být? Schválně. Jako je to současný týpek, dokonce byl na Jazzfestu před pár lety. Tak to je ještě lepší, že si to pamatuju vlastně. Což jakoby je celá specifická věc, protože tady brněnský Jazzfest prostě nemá úplně takové velké zastoupení free jazzových muzikantů. Jasně. A tenhle by se tam cca do té kategorie vkrádal docela dost. Nebo experimentálních věcí, jakože experimentální věci tady bývají, ale na těch velkých stagech. Mě napadá jakoby Peter Evans, ale to není on. Je to Peter Evans? Je to na pátém místě v mém žebříčku je Peter Evans. Ano. Ok, tak to vlastně můžeme říct, že to máme stejně. Fakt? Jo, ale to mám něco jiného teď od Petra Evansa. Já ho teda neznám, jakože ho znám trošku jako z jiných, hlavně z jeho solových věcí. Okay. Jako pro jeho solové věci ho poslouchám. Znám taky jako vlastně tyhle trošku, i když tohle jako jsem poznal, ale nepoznal v podstatě, že jo. To tak. Jsem jenom střelil od boku, ale vlastně jsem to střelil správně. Střelil to správně, je to v pohodě. Ale no, Peter Evans je za mě super prostě. Jo, no. Je to jako to, co on dokáže na tu trubku, tak dokáže si myslím jako málo kdo. Je to vlastně jako ta kontrola, kterou on má nad tím nástrojem, to je něco úplně pro mě z jiného světa v podstatě. Hmm.
No, jako výdrž nesmyslnou má, že jo. Taky výdrž, no, jasně, všechno Vlastně úplně. ten set, co hrál tenkrát jakoby tady na Jazz Festu v Huse na Provázku, tak tam hrál solo a hrál prostě jako, má takovou výdrž, že prostě hrál jako ve vysokým registru nějakou pasáž, která měla klidně jako 5-6 minut prostě a rychlý noty prostě takovou prostě udělal v podstatě takový sheet of sound a na ten dechový nástroj je to jako úplně Je to jako těžký, no, na tu neuvěřitelná trubku. záležitost, Je to no. ještě jako specificky vlastně i to, že jak on dokáže jakoby střídat ty svoje barvy toho tónu, že jo? Protože třeba to, co můžu vlastně pustit pro porovnání, to, co jsem chtěl pustit, já tu ukázku. No tak jestli máme na 5. místě oba dva Petra, tak pusť. To je úplně jinak, no. No. Vlastně mnohem otevřenější tón. Jak je to s těma, jako s trumpetou, co je pro tebe, jako pro trumpetistu na tom vlastně fascinující? Tak OK, tady ten multifonik třeba, OK. Ale ty velký skoky, to je většinou jako docela problém, ne? Velký skoky jsou problém, vlastně jako, že jo, trumpeta spíš funguje tak, že bo hodně, vlastně hodně jazzových improvizátorů jako na tohle hodně navazovalo, že na trumpetě dobře fungují skoky, které jsou jako blízko, čili vlastně jako stupnicový běhy Jo, a lineárnější věci. lineárnější věci, přesně tak, čili tohle to jsou jako, tohle je vlastně docela záhul na výdrž. Jo. Jednak jako z A pohledu toho. nasazovat ty tóny vlastně, skákat ty nátisky vlastně. No. Jako nátisk, vlastně nátisk jako by ti měl v podstatě zůstat stejný, to je jako hodně, hodně práce jazyka tohleto. OK. Samozřejmě, že se to trošku mění, že jo, musíš to pusu nějak jako, Když chceš že skočit to prostě není úplně. přes oktávy do kvinty prostě, tak je to jako intenzivní No, tak velký. to je hlavně, to je jako celý to stojí na dechu v podstatě, že jo, tohle jakože výborná práce s dechem, samozřejmě jako úplně celý ten package jako jeho je prostě fenomenální, to jak Jo. on hraje. Myslím si, že všichni ty, kteří tady budou v tom žebříčku mít, tak to jako se asi můžeme shodnout na to, že to jsou jako by Tak. technicky velmi, velmi daleko hráči. A to je zajímavé, no, že vlastně v té ukázce, co já jsem pouštěl, tak to bylo velmi agresivní tón, prostě No, no, takový no, ten je řvavý, ten jiný prostě jazzový. užší, že jo, prostě tohle to je mnohem, mnohem širší vlastně, zabarvenější. Víc dechu, že jo? Je to super, no, jako to, jak on dokáže prostě udělat ten svůj zvuk tak, aby to sedělo fakt jako dobře té situaci. To je za mě je to jedna jako vlastně z výsad kterýhokoliv trumpetisty. Já vlastně, jak si říkal, myslím si, že to tady uslyšíme víckrát, pokud se ještě někde shodneme v nějakých bodech, Jo, ta zakomunikujeme. moderní trubka je vlastně to jako dost o tom, že vlastně jako všichni už zvládají takovou, nebo všichni na tom vysokém levelu zvládají takovou tu tradiční hru. To No jo. znamená prostě jako lines, bebop prostě a tohle a to, kam se to posouvá technicky v tom nástroji, je právě tady ta virtuozita, která obnáší nějaký rozšířené techniky a právě jakoby linky, které jsou jako šíleně prostě rozházený, prostě nejsou vlastně jako vůbec pro ten nástroj primárně příjemný na Tak tak, hraní. no jo, ale vlastně to je to, co dělá dneska jako ty umělce některý, to vlastně, když to řeknu, tak blbě to, co odděluje. Jo, dělá to ten jejich sound vlastně, Jo. no. Jo. No tak jo, tak jdem na čtverku, Jdem na protože čtvrku. pětku jsme měli stejnou, no, tak to Máme stejnou. jsme si říkali, jestli se potkáme. A tak jsme se potkali okamžitě. Tak jsme se na 1. místě. Tak, teď se nedívej ty. Dobrá, poslouchám. Jdeme na věc. Volím. Jo, takhle. Čili. Armstrong. Já vím, že to není Armstrong, ale ta lajna byla Armstrong. Jasně. Nice. Jakoby, protože hrají prostě blues, nebo něco takového. Je to skladba After You've Gone, to by ti mohl napovědět.
Aha, to je After Je to skladba After You've Gone, je to, má to vlastně asi 2 miliony zhlédnutí na YouTube, se teďka tak dívám, a je to od, vlastně, napovím ti, že klavirista, který tam hraje, tak je Emmett Cohen, je to vlastně Emmett's Place. Jo, jasně, ano. 2 roky starý a tohle je, myslím si, jejich nejvíc zhlídnutý video na jeho kanále, zejména díky saxofonistovi Patricku Bartnemu. Který jo, tam jo. Hraje vlastně solo před jo, tím ta trumpetistou. To je ta jejich banda. To je ta jejich banda, no. Ty, jak se jmenuje ten trumpetista? Asi víš už. No, ale já to jméno asi úplně nemám jako v aktivní paměti. Ale vím, jak vypadá, myslím, ten týpek. Tak mám to prozradit? Asi to prozrať. Je to Bruce Harris. Ano, jo. Je to Bruce Harris. OK. Tady vlastně jako ještě, nemyslím si, že, ale myslím si, že ještě jako o něm hodně uslyšíme. Mhm. Docela mladý týpek vlastně. A tak oni v tadyhle jejich skupině prostě jakoby tady tahle banda, co se jako pohybuje kolem Emmetta, jo. Tak hrajou vlastně jako vlastně tradici. Hrajou ale... v podstatě tradici, ale mně se právě líbí, jak on k tomu přistupuje, že on jako není to jenom, nejsou to v podstatě jenom takové jako tradiční linky, ale že přistupuje k tomu i vlastně, jak to říct, jako vlastně má tam ten přístup jako té tradice, ale má tam i přístup jako nějakého fríčka vlastně, má tam přístup vlastně toho, že hodně jako vybočuje třeba, ale vybočuje vlastně takovým strašně zajímavým způsobem vlastně, až kdyby jakoby, ono to v podstatě zní jako, že to nemá logiku, že v podstatě hraje jenom něco, co se ho zrovna napadne. Určitě zatím nějaká logika bude, teda aspoň podle mě. No tak jako předpokládám, že jo, protože nemůžeš hrát prostě random noty, no. No, ale za mě se mi líbí na něm je to, že vlastně nějak on kombinuje ten svůj improvizační language. Jednak kombinuje jakoby ty hezký in linky, a když vlastně vybočuje, tak vybočuje vlastně přes, já nevím, nějaký jako svoje věci. Jo, má nějaký takový specifický. Má nějaký, jo. Přesně tak, má nějaký specifický přístup k tomu, jak dělá jakoby napětí, a to se mi na tom líbí. OK, takže to je týpek na čtvrtém místě za tebe. Týpek na čtvrtém místě, tak. Samozřejmě to on má výborný, se mi taky líbí strašně. Jo, tam je takový jako, tam je taky ten tradiční tón, což je prostě poctivý. Zářivej prostě. Nice. No, tak jo, tak má být na svou čtvrtou. Pojďme do toho. Čtvrté místo. Tak jo. Číslo 4, Martina Konvička. Ano, číslo 4, čtvrté místo. Nedívám se. Nedívej se, poslouchej. Jasně, to je Avishai Cohen. Jo, je to tak. Je to Avishai Cohen, kterýho mám taky v listu. OK. A neprozradím na kolikátým místě, ale je to Avishai Cohen. Tohle dokonce... Vím, je to, teďka nevím, ale ze kterého je to alba, člověče, je to z toho 2017, 2000... Jo, je to Into the Silence. Into the Silence, jo. Jo. Je to Into the Silence, to je super album. No, jako za mě to, jako tam bylo hrozně těžký pro mě ho, jakoby, zařazovat na nějaký místa, ale to je prostě úplně jedno vlastně. Je to prostě pět týpků na stejné úrovni, je jedno. Ale ten jeho language a vlastně, jeho, mě se líbí jeho koncept prostě, já miluji jeho prostě a tu kapelu, že hraje prostě teďka hraje s těma svýma prostě kamarádama z dětství, s tím Jonatánem. Jonatánem a Vyšem, přesně no, tak. Na piano prostě a to jsou všechno strašně dobrý týpci. Tam je slyšet, že jsou strašně napojení na sebe. Je to tak, Ziv Ravic tam vlastně hraje na bicí, že přesně jo, tak, v kapele to je taky fenomenální bubeník. Taky vlastně čirou náhodou pár let zpátky Husa na provázku, Jazz Fest Brno, tak, koncert. Tak byl tady, no. To jsem zrovna nemohl. Já jsem byl kousek od něj a hrál tak, že mi málem přebral přítelkyni. To se může stát u takovýhle hráčů. Já jsem mu to potom vysvětlil, že je moje a že jí mám moc rád. Takže bohužel, ale ta z toho byla úplně nadšená a já taky, no, prostě jako mesmerizing vlastně sound, že celá ta věc je prostě hrozně klidná, ale je to. Zároveň v sobě má velkou, velkou sílu, no, to je pro mě velký. Přesně tak, on taky vlastně, jeho zvuk je taky dost jedinečný, když taky vlastně vychází. Vlastně zajímavý, že asi všichni trumpetisti, o kterých tady budeme mluvit, tak jako samozřejmě vychází z nějaké té jazzové tradice, prostě z bebopu, ale vlastně u všech je zajímavý vidět, jak k tomu vlastně přistupují, jak si to jako přebrali ten language a jak ho jako vlastně posílají dál. Je to tak, no. No.
No, jako ten sound taky takový breathy, prostě hodně vzduchu. Je to tak, no. A i ty skladby a vlastně i ta tématika těch věcí je taková jako seriózní, je to prostě celý jako postavený na něčem, co je jako Je. trošku jako duchovnější, což je mně jako by osobně příjemný, Jasně. když na to mám zrovna náladu. A hlavně jako by v tom kontextu, no má to krásný zvuk, když to člověk poslechne celý to album, tak prostě se na chvilku přepne úplně někam jinam. A live je to teda opravdu zážitek, no, to je super. Takže za mě je velmi důležitý. Jo, ono to hodně taky následuje Milese, že jo, v tomhle tom jako ten vlastně to koncepci Milesova druhého kvintetu. Protože já Může jsem být. shodou okolností, já jsem dělal s Avišem rozhovor na moji absolventskou práci, kterou jsem psal, když jsem studoval na Vošce, tak se mi ho za covidu podařilo vyslechnout Super. přes WhatsApp, jsme si vlastně zavolali asi na hodinu. A vytáhl jsem z něho všechny tyhle ty moudrosti ohledně toho, jak on jako přistupuje ke své koncepci. A říkal, že hodně si vždycky dává otázku, co by udělal Miles. A to je jeho, myslím si, že to je jako jedna z věcí, která ho taky vlastně odlišuje od těch ostatních. Vlastně jako ten jít, že ve šlejpě jich toho Milese v podstatě, toho druhého kvinteta, který vlastně jako v hodně věcech ještě do dneška je, myslím si, nepřekonaný, je to vlastně pořád moderní hudba, Jo, to jo. ale která vlastně stojí jenom na tom, vlastně kdo to hrál, že jo. No, na té komunikaci mezi těma. Na té komunikaci přesně tak. No, to je pravda, to je jako hodně. To tak. No, jako tam srandovně je ta shoda těch jmen, to mi přijde jako by věc, která je hrozně smutná, já to sám znám, jako Martin Konvička. Ano, jasně. A toho člověka si asi netřeba připomínat úplně moc, Asi ne. mého jmenovce, ale spíš jde o to, že prostě ta, jako na tom poli vlastně, který i tak je vlastně docela níž, a malý, to pole té jazzové hudby, když máš dalšího kolegu, který je v tom topu a má úplně stejný jméno jako ty, tak je to srandovní, že prostě podle mě má milion historek to, jak se stalo, že prostě mu lidi říkali, že přišli na úplně jiný koncert. Jo. To Já jsem to jako. už taky od někoho slyšel, že šel na Aviša Kohena a teď najednou tam stojí trumpetista prostě. Já upřímně mám mnohem radši tohoto a vyše jako, na, jako hudebně. Taky. Než ačkoliv jakoby jeho kolegu basistu jsem taky ve své době prostě poslouchal a bylo to inspirativní, tak prostě nějak jsem dospěl do bodu, kdy vlastně mě mnohem víc hudebně zajímá a fascinuje jazyk tady a vyše trumpetisty. Je to tak. No. A, tak jdeme na trojku. Dáme číslo 3, můžeš Cool. pokračovat. Dobrá, tak já rovnou pouštím. Tak Rovnou pouštěj. nedívat. Nedívat. Album, je to to předposlední, protože to úplně nejnovější, to je solovka vlastně. Je to tak, má teďka dvě poslední alba v roce 23, mám Tohle pocit. je to teda Oversong, tohleto? Ne, počkej, tam je Tohle basa, ta Oversong není. Protože Oversong nemá, tam je vlastně, že jo, Bill Frisell, Herlin Riley a on jenom, přesně, to je to je trio. jiná kapela úplně. Tady tohle je Imagine Savior is far easier to A paint. jasně. Jo. A to je taková moje oblíbená jeho. Je to super, no. Já mám všechny ty jako jeho alba jsou u mě na jako hodně, hodně vysoko na Jo, tak žebříčku, abychom zmínili na celý jméno, vlastně žebříčcích. my jsme řekli jenom Ambrose, tak Ambrose Aki Musery. Je to tak, Ambrose Aki Musery. A je to je taky vlastně hodně za mě takový, jako v té době, kdy vlastně on se objevil, jako vlastně natočil to své první album, tak to bylo takový zjevení trošku No. v té trumpetě. Podle mě hodně lidí ovlivnil tím, jakým způsobem jako hraje. Někde na Určitě. pomezí prostě jako, nebo ta jeho tvorba je pro mě na pomezí jakoby nějaké jako samozřejmě jazz, že jo, improvizace a tak dál, ale je tam hodně slyšet i inspirace jako vážnou muzikou, free, jako vležně hudbou
A i zároveň těma jako moderníma současnýma žánrama prostě kulturně prostě jako vlastně mainstreamovýma, to znamená má tam věci, které jako reflektují prostě tu černou kulturu americkou, to znamená jakoby texty a vlastně rapové věci, které prostě fungují trošku na jiném principu. Já měl dokonce to rapový album vlastně. 2021 to vyšlo nebo něco takového. Pár let zpátky a tam vím, že tam byla tehdy nějaká kontroverze s tím rapperem. Že to vlastně nebylo úplně nějak jako, že tam, ale to bylo, vím, že to nebylo jako nahrávání, ale že potom vyplavaly na povrch nějaký věci s tím rapperem, že to nebylo vlastně úplně jako v pohodě. A vlastně nevím, jestli kvůli covidu, anebo jestli kvůli té formaci, protože to vlastně bylo jako, byl to kvartet, že jo. K tomu byl ještě smyčcový kvartet přidaný, což vlastně už jako bylo zajímavý samo o sobě, ale ještě s tím, že tam jako se repovalo na tom, že se repuje na tom albu, tak to je zase úplně ještě jinak ten sound, ale vlastně co vím, tak pokud se teda pamatuju správně, tak to album jako nikdy necestovalo kolem světa v podstatě, Jo, nebyla že to tam, nahráli a jo, a nebyla tam ta tour, ale nevím, jestli vlastně to bylo, říkám, kvůli covidu, anebo jestli to bylo kvůli tomu, že prostě tam byly nějaký rozepře, nebo nevím, jestli rozepře, ale nějaký, že tam byly nějaký problémy s tím reperem prostě. To jsem nějak nezaznamenal, tak k tomu úplně nemůžu nic dodat, ale Ambrose, no, pro mě jako taky Je to. zásadní hlas vlastně toho. Vidíš, tak jsme se zatím shodli vlastně ve všem, v Máme podstatě. časem všechny Skoro. tři na jiných místech, asi Jo, máme pravděpodobně. všechny tři na jiném místě. Já mám taky Ambrose v listu, můžu prozradit, ale... Jo, ok, super, super. No, tak to jsem zvědavý, co nás ještě překvapí. Přesně tak. Ale očividně ti lídři současní jsou jako docela jako něčem jasný, nebo Je dají se to tak, vysledovat. je to tak. No, ale ten jeho jazyk je prostě fakt fascinující. Tam, co právě ty věci, co on používá, jsou ty velký intervalové skoky, Jo. tady tyhle záležitosti, jako On to má taky rád, no. no. Já nevím, jak se to říká vlastně, taky ty skvízy prostě, nebo že to jako, když máš ten tón hodně jako Jako, zmáčklej jo, prostě. tak to je vlastně jako buď No, pře... Jo, half. přes napůl zmáčknutou vlastně přes napůl zmáčknutý píst. Jo, to je takový ten squeakový, Je. ten jo, hodně, hodně lirický zvuk ve své podstatě, že jo. Jo. Dřív se používal pravděpodobně jako efekt, že jo, třeba jako ve starší muzice, ale v momentě, kdy máš tu. Tak vychází to z blues vlastně, že jo, to je jako takový ten bend note, že jo, vlastně jak používali bluesoví kytaristi, tak si myslím, že to je jakoby nějaký jako připodobnění k tomu. To je mi Je zajímavý. to exprese No, vlastně. ale typek má prostě jako vlastně hodně i takovou, jako dejme tomu, vlastně docela zajímavý, že ty trumpetisti obecně, mám pocit, jako lídři, mají často dost silný názor, i jako sociokulturně, dejme tomu, že stojí za nějakým jako movementem, nebo jsou jako hodně jako pro prostě community a tohle, což mi je sympatický, to si myslím, že je hodně důležitý. Jakože, a to možná je taky takový trošku Milesovo dědictví jako v něčem, že vlastně je to jako taková silná osobnost, která má Jasně. nějaký message, Má vlastně, že nějaký přesah prostě. nehrajou jenom jakože muzika, prostě posloucháme to, je to zábava, ale mají vlastně, snaží se tou muzikou a tím, jak vystupují, tím, co říkají a tím, co je obsahem toho, o čem hrají, tak vlastně mají nějakou agendu, jako, která vlastně, dejme Jasně. tomu, podporuje třeba, nebo nějakým způsobem jako akcentuje nějaký problémy ve společnosti, často jsou to američtí muzikanti. Je to Teda, tak. to jsme neřekli, vlastně Peter Evans je Brit, že jo, mám pocit, Peter Evans je Brit, nebo asi. ne? Já nevím, ty jo, já mám pocit, že, nebo USA? To je pravda, a víš, jak on je, Izrael, ale No. Amerika zároveň, malý research. A to Hned to bude. se vlastně nejsem jist. Já si taky nejsem jist, ale... No a Ambrose je teda jakoby vyloženě US born and raised. Je to podle mě Američan. Jo. Nepíšu to tady. Na jeho Wikipedii to není Přesně tak. kryptická záležitost.
Wikipedie není úplně nejspolehlivější zdroj, to si taky musíme říct, ale já si myslím, že on je Američan. Jo, že není Brit, že on je Američan. Takže máme vlastně dva americký zástupce a jednoho izraelského zástupce. Tak uvidíme, kam se dostaneme dál. Jestli tam máme nějaký i evropský kolegy. Hned ti řeknu, myslím si, že v mojem listu kolega není. Každopádně... Dobrá. Přepojíme. Jo, tak jdeme na tvoje... tohle bude tvoje třetí místo. Moje třetí místo. Dobře. No, takže třetí místo. Třetí místo, když se dívám, co to je. Jo, Kubovo třetí místo, jsem zvědav. Máme co? Na Spotify. Nekoukám. Pro změnu. Poslouchám. Myslím... Hned to bude. Jsem zvědav. Blindfold testy, tyjo, to je... Blindfold testy. Vždycky trošku stresující. Track neznám. No, to je vždycky tak, že když poznáš ten track, tak už je to jasný, ale... Jasně. Neznám ho. Tady je trošku rozjezd. Jako podle tématu to prostě nepoznám, no, to by muselo být. Mám skočit na solo? Jako, můžeš mi dát šanci, no. Počkej, bude klavírní solo? OK. OK, v pohodě. Very intense. Si jo, ale nepoznám ho asi. Je to Theo Croker. Jo, je to OK, ale Theo znám Croker. Ho. Dal jsem tam, chtěl jsem ho zařadit do svýho listu, ale vlastně nakonec se mi tam nevlezl, no. Tak vidíš, tak toho tam nemám. To je vlastně další Amerika, tohleto. Jo, nemyslím, ale je jakoby Asian American, že on má nějaký jo, předky. Jo, on má myslím, jo, on má předky, myslím, z Asie, je to tak, ale vlastně jedna z jeho zajímavostí je to, že jeho praděda, myslím, byl Doc Cheatham, což je legenda jako swingové trumpety v podstatě. Ok, že, no, on takže jako, má v rodině prostě. Má to v rodině, prostě tu trubku. Má, nice, to, nice. Má to v genech. No. No. Na toho jsme taky, ty jsi ho viděl někdy live? Viděl jsem ho asi dvakrát, mám pocit, dokonce. Já jsem ho taky viděl na Jazz Festu, všechny jsem zatím viděl na Jazz Festu. Tohle jsem neviděl na Jazz Festu, vlastně nikoho z tohohle jsem neviděl na Jazz Festu. No tak aspoň jeden z nás. Aspoň jeden z nás, ano. No, tyjo, ty je v pohodě, no já jsem ho tady viděl s tím jeho groovovým projektem, který jsem ho vlastně jako nepoznal. Kdyby to byla možná taková jako víc groovová věc. To už je pár let zpátky, že jo. Tohle to vlastně, tohle co jsem pouštěl, tak to je z roku 2019. OK, OK. Poslední album, který vlastně jsem od něho poslouchal, tak to bylo, má název BLK to Life, jakože Black to Life asi. A je to v podstatě, on to celý napsal, nebo celý, hodně z toho napsal, to jsem viděl teda na koncertě, hodně z toho napsal na houbičkách. OK, jakoby. A v posunutém vlastně, stavu vědomí. V posunutém stavu vědomí, vlastně, když se potom lidi podívají na přebal toho alba, tak je to... Jo, je to jasný, je to, docela, je to docela vlastně jasné, okay, ano, vizuálně je to takový pod nohama, hodně trippy, vlastně, okay, že jo, okay. Celý. Trošku reference na ty slavné obaly Bitches Brew. Jo, na ten, jak to bylo, Afrofuturismus. Myslím. Přesně tak, jo. To se nám vrací trošku, že jo, v té estetice současné. Jo. Je to tak. Super. A toto teda, co spouštěl, tak to bylo z tohohle alba, jo? Ne, to bylo z alba z roku 2019 Star People Nation. Jasně. A na téhle skladbě hostuje klavírista Iliu. Nice.
No, taky zajímavý týpek vlastně. Mladý, Jo. který dává jakoby tomu trošku jiný zase twist. Má to jiný twist, no. A vlastně on je, co je na něm zajímavý zase pro mě, tak je samozřejmě to, jak hraje, ale taky to, že on dělá jako vyloženě vlastní hudbu. Sám o sobě říkal, že moc nehostuje na cizích albech, že to vlastně moc nemá rád. Ale jedna ze zajímavostí je to, že třeba jsem se díval na takový dokument o albu Emila Parisiena, což je vlastně francouzský saxofonista, hodně příhodný jméno, že jo? Ano, Parisian. Parisian, jasně. Hraje na sopránku. A vlastně Theo Kroeker mu hostoval, myslím, je to album z roku 2022, mu hostoval na albu. A právě tam v tom dokumentu říkal, že tohle to jako nedělá moc často, No, že si dobře vybral jo, že prostě. si jako, že si vybírá prostě fakt jako specificky, u koho bude hostovat. Jo, zajímavý. Tak je to taky nějaký koncept Je, vlastně, jasně, je jakoby to, je to. máš, pokud máš svou kapelu, které věříš a Jasně. nezbývá ti, chceš se tomu věnovat na maximum, tak je to super. Je to tak. No, dobrá. Dobrá, dobrá. Theo Kroeker. Tak jedeme na dvojku. Jedeme na dvojku. Blížíme se do finále, co se týče Pozor. žebříčku. Pozor, pozor. Tak Tak já pouštím dvojku, ale to pouštěj, už pouštěj, vlastně, no. už budeme vědět, kdo to, co to. Jo, ale jsme až jinou ukázku, tak Mám jinou ukázku, jasně. pusť nám kousíček. Napovím, že skladba není jeho vlastní. OK. Kdo zná kapelu Massive Attack? Jasně. Takže to je Avishai. Ano. A to je ta jeho nová kapela. Je to kapela Big Vicious. Vlastně myslím, že ten projekt se tak jmenuje. Album se jmenuje stejně. Big Vicious. Eponymní album. Tohle bylo, myslím, tohle mělo tour dokonce, si myslím. A docela dost jezdili, co jsem to jako sledoval. Bohužel jsem to neviděl. Jasně, Massive Attack Teardrop. Ano. Známá to věc. No jo, tam ten nahalený rim. Je hodně. Celý je to nahalený. Super věc. To je vlastně kapela ve složení baskytara, kytara. Jo, je to vlastně úplně jiný projekt, nevím, jestli tam nejsou náhodou, protože podle obalu to vypadá, že jsou tam dvoje bicí, ale nemyslím si, že jsou tam dvoje bicí. Minimálně, co jsem viděl nějaké jako záběry z koncertu, tak tam byly vždycky jedny. Ale je tam, jak říká, že tam teda kytara, baskytara, trubka, bicí. Nevím, jestli tam není dokonce i nějaký synťák. To bych kecal. Možná někdo hraje z nich. Možná někdo. Jo, ale Spíš. to je zajímavý. Tak jako jiný sound úplně, že jo, Je to jiný vlastně. sound, no. A vlastně je zajímavý vidět, že jednak dělá teda to, jak jsi říkal, že dělá takový hodně konceptuální alba, dělá věci s přesahem, jakoby, který jsou založený na jako aktuálním dění ve světě, že jo, třeba tam jedno, na kterým to bylo? Album z roku 2019, myslím, 2018 možná, je tam skladba Will I Die, Miss Will I Die, která je vlastně jako tím je otevřený celý to album, začíná to nějakým prostě zvětšeným akordem, strašně takový Jasně. mysteriózní vibe to má, je to vlastně skladba, kterou on napsal, když viděl nějaký video prostě postřeleného syrského kluka, který se vlastně ptal k té jeho ošetřovatelky, jestli teda umře nebo ne. Tak vlastně na tohle on reagoval, ale co tím chci říct, že zajímavý vidět, že má tenhle ten projekt mimo to, co vlastně dělá normálně a že nahrává třeba takovýhle vlastně hodně vibey skladby, jo, který Jo. Ne, tak ono je samozřejmě jasný, že člověk se zabývá nějakýma tématama, ale v momentě, kdy prostě si chce fakt jako, že jo, člověk nežije jenom z jednoho, jako z jedné energie, že jo, takže jasně. jako trošku si popustit uzdu a nedělat třeba něco, co je postavené na tak extrémní vážnosti věcí, prostě je taky zdravý Je určitě, to tak, je jako to tak. pro nejen pro posluchače, ale taky pro
ty interprety, pro ty instrumentalisty, pro ty autory. No. Přesně tak, je to tak. Když se dívám, akorát Teardrop je jeho čtvrtá nejposlouchanější skladba na Spotify. Momentálně. Což je vlastně zajímavý, že to je jenom cover, že jo. No, ale mimochodem, jako za mě je to úplně výborný cover. Jo. No, to je, když máš k tomu vztah prostě, když to máš tak, fakt rád, tak to uděláš. Jako za mě jsou tyhle ty, mně jsou jako sympatický tyhle ty covery vlastně jako popových písniček, nebo jako vlastně písniček, které jsou z populární hudby z téhleté sféry, protože vlastně Teardrop je co, to je nějaký Britpop, že jo, prostě z devadesátek, takové jako takový ambientní trošku. Jo, přesně tak, no. Tak vlastně zajímavý vidět, že vlastně taky nahlídnout do toho, jaký, co oni jakoby poslouchají, že jo, že to není jenom prostě jazz pořád, jak říkáš, že prostě člověk žije z více energie. Vlastně zajímavý vidět, jako jak tomu vzdávají vlastně hold tímhletím. A že vlastně v podstatě jenom to přefrázovaná písnička, ale má to strašný efekt, že s tím v podstatě jako by moc neudělali, až na to, že tam jako vložili nějaký sola, nějaký pasáže, tak vlastně jako není tam nějaký, že by prostě otočili time feel, že by tam prostě. To není aranžmá úplně, není, ale to spíš jako pře. Jakože to je v tom zvuku a v tom, jak se k tomu vyjádřili. Je to tak. Jo, jasně. Že to neohýbají zbytečně, přesně. Že drží tu věc vlastně tak, jak je. Jo, to se mi, na tom se mi to strašně líbí. Zároveň za těch v kavrech zajímavý to, že to sem tam legitimizuje ty originální umělce prostě v tom jazzovém světě a že vlastně. Tak. Nedávno jsme se o tom bavili s Vilémem, s Pilkou, že vlastně ten, když udělá prostě jako prominentní jazzový umělec cover nějaké popové kapely, prostě typicky Brad Mehldau, třeba Radiohead nebo něco, nebo Beatles nebo něco, tak všichni jazzoví elitisti, kteří do té doby ohrnovali nos snobsky nad prostě Radiohead, tak najednou vlastně je to pro ně potažmo, začíná to být styčený prst, ano, pozor. Legitimizovaná kapela. Přesně, je to očištěno, ano. To jméno je prostě. Všecko v pořádku. Je to v pořádku, protože to má rád Brad Mehldau. Což je samozřejmě jakoby srandovní. A je to tak trošku, jako jo, funguje to tak. Ale zároveň to je pro ty autory, jako, nebo obecně si myslím, že to je jako nesmysl se takhle nějak vydělovat extrémně, ale rozumím tomu, taky jsem byl jazzový snob ve své době. Určitě, všichni jsme měli tohleto období, mám tak takový pocit. No jo, ale často se díky těm coverům člověk třeba dostane k hudbě, kterou si vlastně poslechne v tom originále potom zpětně, ke které by se jinak nedostal, že jo, si řekne prostě, no to je zajímavý, co to je, aha, to je cover, jo, a kdo to je teda v originále a najednou zjistíš, že máš dalšího oblíbeného interpreta prostě, který je z jiného žánru. Tak. To je zdravý, mám je to pocit, zdravý. Pro prolínání. Určitě. Tak jdeme na dvojku? Jdeme na tvoji dvojku. Na mou dvojku, dobře. Tak já pouštím dvojku. Pouštím dvojku. Poslouchej. Jistě poznáš. Tak track nepoznám určitě. OK. Ale trumpetista bude Marquis Hill? Ještě si to poslední. Pozor. Ono s tím harmonem je to taky těžký, ale s tím dusítkem to je ještě vlastně. Jo, ale on to má celkem jako docela svůj jako takový signature sound, tak. Ty říkáš Marquis Hill, ale napadá mě Marquis Hill, napadá mě možná Morris Brown. Ani jeden to není. A napadá mě ještě Philip Dizek jako třetí, ale to taky není. Ten to taky není, ale nevím, proč by mě napadlo, jakože vlastně, no, nevím, nějak, jako, ale jako znám ten sound, vím, že jsem ho už slyšel určitě, protože samozřejmě, jak jsem říkal, je tam sice ten harmon, ale máš pravdu v tom, že jako ten sound je specifický. Já vím, že už jsem ho jako někde slyšel, jenom prostě to teďka nedokážu pojmenovat, kdo to je. Tak já ti to prozradím. Prozraď mi to. Je to Christian Scott. No, jasně, je to Christian Scott. Tak to by bylo moje čtvrtá asi. To už je hodně guessů, jakoby, ale zase jo, to hold už, your horses, to už přesně, prostě to už, to nemůžeš to, vyjmenovat všechny velký ne, trumpetisty. Prostě, přesně, to je špatně, ano. Tak, neuspěl. Ne, jakoby, já jsem neuspěl prostě s dvěma už mám pocit, takže nevadí, nemůžeme znát všechno.
Nemůžeme znát všechno, ale teda nahoru to je smysl tady téhle věci, že jo, abychom se taky Přesně tak. trošku protrénovali a možná taky poznali, co ten je. Tak jako Christian Scott je pro mě zásadní, jako nejen jako, jakože ho mám rád jako na poslech, ale vlastně docela si myslím, že utvářel můj vkus v jisté době. Mm-hmm. Když jsem byl na střední, tak jsem poslouchal vlastně hlavně Christian Scotta, no. A to jasně. Byly tenkrát ty alba, takový ty starší, že jo, kde jsou prostě, kde je taková ta jeho ještě víc R&B fáze vlastně, ještě předtím, než si dal přídomek Atunde Adjoa, což je jeho chief name. Chief, ano, on je taky, on je Indian, myslím, on má pochází nějakou indiánskou krev. Z nějakých, přesně, má nějaký indiánský kořeny. On, mně se zdá, že on má taky nějakýho předka, který byl jazzový muzikant. Jazzový muzikant, myslím, že si to není Donald Harrison náhodou. Social research, já mezi tím řeknu něco o těch albech. Jako moje nejoblíbenější album je asi Yesterday You Said Tomorrow, což je teda podle toho, co jsem slyšel v jednom rozhovoru, je citát jeho dědy. Tak pozor, je to uncle, he is the uncle and former tutor of Chief Sien Atunde Adjoa. Okay. Also known as Christian Scott. Takže Donald Harrison, okay, v rodině. Donald Harrison, saxofonista Donald Harrison Jr., pozor, je jeho strejda. Čili... No, taky dobrý. Taky v pohodě, dá se. Ano, dá se na co navazovat, je na co navazovat. Přesně tak. No, tak jako Christian Scott je hodně specifický tím, jak vypadá, tím, jak se prezentuje. Je to vlastně celá ta jeho prezentace velmi specifická, bych řekl. Jo, jako mě baví to, že má svůj face úplně vlastně no, specifický. Je taky hodně community driven, mám pocit, jo. Social prostě justice týpek takovej prostě tak. Pro tu černou komunitu a obecně vlastně jako pro nějaký principy, které jsou pro něj důležitý jak až do politického spektra vlastně to jako nějakým způsobem prosakuje. Ale navazuje, jako čím vlastně ty novější alba vlastně mnohem víc navazují na nějakou právě jakoby to je vlastně dokonce i to album z roku 2017 se jmenuje Diaspora, což je vlastně jakoby navazuje to na tu jako kulturní tradici lokální, on je vlastně vázaný dost na ten jako jich US. A to je zajímavý, vlastně to mi přijde hodně jako vlastně perkusivně tam jsou hodně věci, které vychází prostě fakt až z africké tradice, prostě je to takový ta kreolská tradice prostě. Je to hodně specifický. Zároveň to je moderní, protože to je, on vlastně říká, že hraje něco, jak to říká, stretch music. Vlastně jeho nějaký jako jedno z alb se taky tak jmenuje, že jo, to je to červený, kde hraje ta Elena Pinderhughes, že jo. Přesně tak, tam má svou kolegyni flétnistku. To je teda vlastně jako za mě musím říct, že Christian Scott vlastně není úplně v žebříčku jako mojich oblíbených trumpetistů a to je jako zejména kvůli tomu soundu. Jako mám třeba rád to červený album, to jsem taky za svého času poslouchal jako hodně intenzivně. Ten Stretch Music. Jo, Stretch Music, to mě hodně bavilo a ještě některý alba předtím, ale vlastně tu jeho novou tvorbu se přiznám jako vlastně i skoro neznám. Znám některý ty, jako co vycházely ještě po Stretch Music někde jako kolem roku 2019-2020, ale vlastně mě jako na tom jeho soundu, co mě nebaví, tak je teda to, že mám pocit, že on do toho strašně pálí vlastně. Jo, když hraje intenzivně, tak do toho pálí a potom hraje takovou tu lirickou přesně jakoby, že jo, harmon a velmi jako breathy sound. A má takový dvě, jako má jakoby několik poloh vlastně jo. A v tom, dejme tomu, že v tom instrumentalistickým jako hledisku asi není to jeden z těch trumpetistů, který má těch tváří prostě jako tolik. Jasně. Ale má je prostě a má je jakoby svoje jasně. A jsou jako intenzivní. To jo. Jsou jako promyšlený. Jo, jako pro mě je to spíš prostě jako zajímavý bandleader a zajímavý jako autor ve smyslu těch toho, jak tomu přistupuje a vlastně co je smyslem té tvorby. To mi přijde, je to super. Tak, je to tak. Takže jako taky důležitý hlas. Za mě velmi i kompozičně a vlastně, jo. No. Taky dělal reklamu pro BMW, myslím. Viděl jsem, je hodně zajímavě graficky zpracovaná. Jo. Reklamu pro BMW.
to zajímavé vidět vždycky tyhle ty jako vlastně muzikanty, kteří jsou, máš o nich pocit, že vlastně se o nich moc neví, že jo, protože jak jsi říkal, je to teritorium, ve kterém se my pohybujeme vlastně hodně níž, že jo, ale je to takové jako zajímavý, řekněme, reality check vlastně po tom, že když zjistíš, že ten borec najednou dělá reklamu pro BMW, že si ho zavolají a vlastně. Jo, tak ale to je, já si myslím, že tam je to typicky proto, že on má fakt jako vizuálně svůj styl, jo, prostě, je to, takže je to myslím, jako zajímavý. Je to taky na tom postavený hodně, si myslím, jako celá ta jeho, teda prezentace jakoby spíš z té poslední doby, protože jako sleduju na Instagramu a tak pořád a vlastně myslím si, že na tom je to hodně postavený, vlastně, že on má, nevím, nemá kalimbu, ale vím, že má nějakou tu harfu vlastně. No. Že má tu harfu, která taky stála úplně nějakou šílenou raketu, že to je jako nechal dělaný vyrobit, na zakázku jasně, prostě. Jo. Ještě taky, když jo, co jsem ještě chtěl říct, tak je to jeho, že trumpeta, kterou má, myslím, od Adamse. Má no, speciální vlastně druhy svých trumpet, no. Jo, a že to vlastně má jakoby, myslím, že to je, někdy jsem o tom četl, že to je normálně jako trumpeta, ale že sám to má mít jakoby křídlovkově, je to tak prostě postavený, aby to byl nějaký jako hybrid vlastně. Jo, to je Siren, se to myslím. Siren, nevím, aha, nevím, okay. No. To je, ona je vlastně vychýlená nahoru. Jo. Jak měl tak, Dizzy, měl jak to měl Dizzy, to. Akorát vlastně ono je to, no, ale to tělo je jakoby nahlý na bok, čili on když to drží, tak vlastně ono to nahoru nejde jak Dizzy mu, že jo, protože Dizzy mu to vždycky šlo až někde prostě do stratosféry. Kdežto jemu to prostě, jemu to v podstatě, nechci říct, že jde úplně rovně, ale v podstatě jo, protože jakoby to tělo je nahlý, že jo, kdežto Dizzy to vždycky držel rovně. Jo, a šlo to bylo nahoru a tohle je vlastně jako udělaný tak, že to tělo držíš stejně tímto směrem. Jo, chápu. Čili prostě se to není to prostě, nesměřuje to nahoru, tak. Ale je to tak jako prohlý spíš. Je to spíš prohlý, je to tak. No, každopádně zajímavý, jako mít vlastní, vlastně na zakázku nástroj, který vlastně taky utváří ten sound nějakým způsobem prostě. A image vlastně taky, že jo. Přesně tak, no. A tu harfičku, kterou si nechal vyrobit zlatou prostě. Aha, ona je zlatá, to je na kterou, pravda. Na kterou hraje taky na těch posledních albech, tak to je taky velmi zajímavá záležitost. Mm-hmm. Jo, určitě jako vysoce kreativní týpek, který přesahuje jako i takovou tu věc toho, jak se prezentuje jazz, často to jsou prostě čtyři týpci v sakách. Jasně. Neatly dressed. Velmi, velmi jakoby takový nějaký jako business casual prostě někdo, model. Někdo mi říkal, že, ježiš, kdo mi to říkal? Někoho jsem slyšel, že tenhle ten termín, že to je majitel jazzu. Jako, víš, tohle oblečení ano, styl Michael Jazzu. Vlastním prostě několik vinylových desek jazzových prostě. Ano, přesně tak. A mám doma gramofon. Mezi nimi i Kind of Blue samozřejmě. No, jakoby samozřejmě to je, to k tomu patří, že jo, tam hudba jako je do jisté míry pořád vlastně jakoby konzervativní a to je jako, nebo konzervativní, a vlastně jako, je to tradiční hudba vlastně v něčem, jo, takže tam často prostě posluchači můžou prostě to tak vnímat prostě, že to k tomu patří, protože že jo, všichni si pamatujeme, jak vypadaly bopové hvězdy ze svého tak období, všichni byli very neatly dressed. Všichni byli very, ale tehdy to vlastně, že jo, tehdy jako co jsem, jako jak mi to vychází, tak je to, že oni, hodně z nich bylo jako ujetých na módu, že jo, a tehdejší móda vlastně bylo nosit saka prostě, jo, oblíkat se tímto způsobem, že jo. Třeba Monk na to byl strašně vysazený, že jo, co jsem četl, hlavně na ty jeho čepice, vše možný. No jako je to tak, je to, prostě má to nějaký svůj face, ale Christian si nechává dělat vlastní šperky, nechává si dělat vlastní prostě oblečení, má vlastně na zakázku většinu toho, takže to všechno vypadá jako velmi jinak a mám pocit, že to je docela zajímavý vlastně v tom jazzovém kontextu těch lidí, kteří to mají do takové míry dotažený vlastně, není tolik určitě. Jo, jich vlastně jako poměrně málo. Takže jako taková intermediální věc trošku tam taky jako hraje roli. Zajímavý. Tak pustíš nám tvou dvojku? Dvojku jsem už pouštěl, to byl. Je to byl Avishai. Takže my jsme ve finále. My jsme ve finále, teď je čas na číslo jedna. Číslo jedna. Takže pouštím já nebo ty? Ty pouštíš. Dobrá. Ty máš kabel. Tak já pouštím. Pouštím. Já se nedívám. Ty se nedívej a poslouchej. Jo, a tady to já chci pustit od půlky, tak dej mi chvilinku a uvidíme, jestli poznáš, kdo to je. Mm.
jednoduchá věc. Takový jako jednoduchý unisono. V pohodě úplně. Na chill. Zahratelný porán. Z listu, podle mě. Tak, no, z listu, ano. Vlastně jediný, kdo mě napadl, tak je jako Ambrose v tomhletom stylu, mm-hmm. ale jako všichni trumpetisti, kteří mě napadli, tak už jsme vyjmenovali, že jo. Říkal jsi ho předtím, když jste povolal Christiana Scotta. A tak je to Filip Dizek tím pádem, tak, že jo. Je to Filip Dizek. Je to Filip Dizek. To já se přiznám vlastně, ještě tohohle nemám moc zmapovanýho, mm-hmm. už jsem ho slyšel jako od víc lidí, mm-hmm. ale jako doporučení, mm-hmm. ale ještě ho nemám jako nějak, já jsem, myslím, že jsem od něho něco poslouchal, jedno album nějaký, mm-hmm. ale vlastně nevím, zatím to není mojí knihovně. Já jsem ho objevil vlastně skrz Shaymeister. Tohle byl úryvek z té jeho desky na ECM, která se jmenuje Human. Je mm-hmm. to deska Shaymeistera, kde hraje právě na trumpetu Filip Dizek. Mm-hmm. A jako... nevím, dal jsem ho na první místo, protože prostě mám tu desku rád. A přijde mi to jako úplně jako zajímavá kombinace všech těch o čem jsme mluvili vlastně, mm-hmm. ale jako trumpetista mi přijde prostě úplně jako monster. Úplně, to je samozřejmě. To je jako i plná jízda a viděl jsem nějaký liveka, který jsem viděl na YouTube nebo na někde na sítích sociálních mm-hmm. a tam prostě ty liveka jsou ještě o kousek vedle, než to, jak je ta TDSce, je to prostě jako ta kapela sama o sobě, samozřejmě to je taky tou kapelou, jako že hra úplně šíleně dobře. Mm-hmm. A třeba jeho jako time na ten nástroj je prostě to, jak dokáže jako fakt jako frázovat, je prostě nesmysl. Je to nesmysl, no. Jako za mě, co vím teda, ať jsem říkal, že mu nějak neznám, tak jako vím, že prostě tohle je úplně jako totálně taky řemeslně zvládnutý, že to totální virtuos, že jo, ta kontrola nad tím nástrojem je úplně za mě neskutečná vlastně to, co on dokáže. Já jsem vybral specificky tyhle unisonko, který ještě dál pokračuje a je to docela, mám pocit, etída, kterou by se podle mě mohly dělat vstupní zkoušky do Berlínské filharmonie. A tam by to vlastně bylo nesmysl, ale jako jasně. Chtěl bych možná slyšet nějakého klasického virtuóza, jak to zahraje, by mě určitě zajímalo. Samozřejmě, že by to zahráli nějací topoví hráči, ale spíš by mě zajímalo, jak by to znělo. Mm-hmm. S těma jejich prostě pěstěnýma tónama vytrénovanýma na špičkách Mahlerových akordů prostě. No ale tahle skladba se jmenuje GG, což mi přijde, já nevím, jestli to je GG jako good game, ale za GG jako je to docela GG, no. Jako tohle zahrát, tak jako za mě docela GG. GG well played. Přesně tak. Takže týpci si zahráli tady takovouhle krásnou věc a to je za mě číslo jedna, takže jo. Filip Dizek, a to je taky Američan. Mm-hmm. Ale no, taky specifický vlastně sound. Nespropagovali nic evropského, ale tak jako asi v pohodě. No podívej se, další série může být klidně buď lokální, anebo omezená na Evropu, ale tady jsme měli volnou globální scénu, takže samozřejmě to, co jde nejvíc vidět, jsou ty jména, které jsou nejvíc tourují. Tak dává to smysl, že jo, v tom taky, že vlastně jsme nějaký jazzový podcast, že jo, a jazz je vlastně americká hudba, takže jako z tohohle pohledu to smysl dává. Když jsme u toho, tak vlastně já jsem ještě jako hodně uvažoval, že tam zařadím Arve Hendrixena, kterého miluju. Jako trumpetistu, ale vlastně mám pocit, že to je typ, který vlastně už je tak nadžánrovej, že vlastně nevím, jestli bych ho do toho jazzového kontextu dokázal jako napasovat, ale 100% doporučuji, kdo nezná Arve Hendrixena, norskýho trumpetistu, tak vlastně jo, a řada prostě jakože řada těch nahrávek, co jsem i pouštěl, mám pocit, že jako jsou inspirovaný, nebo určitě ti týpci jako chovají respekt třeba k Tomáši Staňkovi a lidem, kteří vlastně byli dřív jako prominentní v tom žánru, a to jsou taky evropští hudebníci, takže jako je tam otisk té evropské určitě hudby 100% jakoby v tom těch inspiracích i u toho Ambrose v té klasice a tak dál, takže jsou to lidi, kteří jsou vlastně based in the US, ale jsou
Ale ten, je to prostě, ta jazzová scéna je stejně globální scéna do nějaké míry, takže Jo, tam no to je pravda. nemá smysl to asi nějak rozdělovat. Asi ne. Ale jdeme na tvoje číslo Jdeme jedno. Na moje číslo Jsem jedna. zvědav. Už asi tak jako nějak tušíš, takže moje číslo jedna. To je saxofon. To jsem poznal. To by bylo fopa, kdybych nerozeznal saxofon od trumpety. Aha, tak ještě to možná posuneme. Jo, tady. Taky jsi říkal, že tam máš Ambrose? Tak. Oh, ok. Nice. Je to Ambrose. Tyhle slidy jeho, to je prostě language. To on, krása. Ještě chvilku. Taky frázování úplně prostě. Je to. Nádhera. Nádhera. Takže u tebe na prvním místě je Ambrose. U mě na prvním místě je Ambrose. Samozřejmě jsem nad tím taky uvažoval, prostě jsem to nějak seřadil. Jasně. A nějak jsem si řekl, že to... Už se to nedá vzít zpátky teď. Se to nedá vzít zpátky. Když to bude navždy otištěno na internetu. Přesně tak. Ambrose je u tebe na čtvrtém místě. Na třetím. Na třetím dokonce. No, počkej, ukáž. A u mě na prvním. Ale jasně, asi by to... A vlastně tímhletím je to asi zábavnější taky, že jsme se vlastně jako zhodli v těch místech jenom v jednom, že jo? A to byl Peter Evans, vlastně jo, každého z nás na pátém místě. Jo. Ale vlastně tahle skladba, kterou jsem pouštěl, je z živáku Walter Smith. Mm-hmm, Walter Smith III. Mm-hmm. Live in Paris. Mm-hmm. A je to z roku 2009, čili už, jo, to už pár je. Let. Dráhnou řádku. Tak. A, ale vlastně jako ten jeho language je tam jako slyšet v podstatě jako... Je zajímavý, že vlastně jakoby u některých těch interpretů je ten... je ten language slyšet, i když hrají prostě tradiční věci. Mm-hmm. A u některých je to jenom jako v tom, že hrají vlastně, když hrají tu svou, tak je poznáš. Jasně. Nebo jakoby, ne úplně, ale mnohem jako razantněji je to rozeznatelný, když hrají tu svou hudbu, že jo? Mm-hmm. Zatímco u některých to prostě bohužel od nich, nebo bohu dík vlastně, neodpářeš jim to, a i když hrají prostě, když bude hrát blues, tak to poznáš hned, že to je Ambrose. Jasně. Když bude hrát prostě když bude hrát svou věc, tak to taky poznáš hned, takže to je zajímavý, no. Je to tak, mimochodem skladba se jmenuje Blues. Výborná skladba. Čistě jenom blues. Moje oblíbená skladba. Velmi dobře. No tyjo, tak to jsme krásně prošli. Ano. Takže Peter Evans, Avishai Cohen, Ambrose, Christian Scott a Philip Dizak za mě, to je moje top 5. Tvoje top 5? Za mě od pětky. Bruce Harris, Peter Evans, naopak. Peter Evans, Bruce Harris, Theo Kroeker, Avishai Cohen a Ambrose. Výborně. Tak já doufám, že jsme nahodili aspoň nějakou inspiraci pro vás, posluchače, protože každý z těchto lidí má prostě krásný alba a určitě tak. Stojí za to je sledovat nějakým způsobem. Ta trumpeta je prostě v tom jazzu vlastně docela prominentní nástroj. Velmi prominentní nástroj. A definuje to ten žánr docela dost. Tak... A není nás mnoho. Je pravda, že vlastně není to tak, proto jsme se asi tolikrát jako potkali vlastně, protože i na té světové scéně těch velkých jmen vlastně, jako i těch muzikantů je samozřejmě milion a my určitě řadu z nich prostě neznáme. Kdybychom si dali challenge, že vydolujeme nějaký jako záměrně neznámý jména nebo hodně malý jména, který vlastně nejsou tak známý, tak 100% narazíme na nějaký muzikanty, kteří jsou prostě úplně top, ale to nebyl záměr tohoto dílu. Přesně tak. Takže to je asi pro dnešek všechno. To asi se tady rozloučíme. Tak děkujeme za poslech, doufám, že jsme vás trošku zainspirovali a snad se vidíme na nějakým pěkným koncertě jednoho z těchto muzikantů. A nebo příště v podcastu. A nebo příště v podcastu, přesně. Čau.